Pěkný den, já vás zdravím u prvního, v podstatě pilotního dílu a Jsem vidět. Důvod, proč jsem ho založila, je, že vím, jaký to je, když se bojíte vystupovat na sociálních sítích a bojíte se mluvit, bojíte se představit, a nebo máte třeba pocit, že to, co víte vy, vědí přece všichni a to, co děláte, není nijak výjimečný. A pokud si říkáte, že jo, jako Lačko, trefila ses, ale kdo ty vlastně seš, tak moje jméno je Lačka Sorunková a vlastním květinářství Kytky, obchod v Rosinově u Vyškova, a zároveň jsem zakladatelkou Vize floristou ve Flow, kde pomáhám lidem, ženám jako si ty, který se bojí být vidět nebo vyloženě třeba mají vášeň k floristice nebo ke kreativní činnosti, ale neví, jakým způsobem jít ven, bojíte se hejtu, bojíte se nějakého linčování toho, že třeba nejste dost nebo že nemáte dostatečné znalosti. A když jsem vymýšlela ten projekt, tak si teda přiznám, že jsem úplně moc nespala, protože mě to tam furt jako cinkalo v té hlavě, ale nedokázala jsem to nějak uchopit. Tak věřím tomu, že během těch dílů, já ani nevím, kolik jich bude, protože vás chci províst v podstatě takovým jako základem a možná i nějakou nadstavbou toho, jak to udělat. A všechny tyto díly budou veřejně, jsou zdarma. V podstatě vám tady předávám informace, za které jsem si opravdu velmi draze zaplatila. A je jenom na vás, jestli je uchopíte a se mnou ten krůček po krůčku vyzkoušíte. Každý den budu dávat jeden reel a zároveň i tady video na YouTube, kde vám ukážu, jak na to, jak třeba se představit, na co si dát pozor, úhel kamery a tak dále. A samozřejmě, pokud si říkáte, tyjo, ale takových pár informací a tolik mi to dalo, tolik mi to pomohlo, je možnost nějakého kurzu, je možnost nějakého vzdělávání, je. Moc ráda nabízím mentoring individuální, který je na 8 týdnů. Potom nabízím 2 online kurzy. Jeden budu spouštět teď během několika dní. To jsou základy Reels, kde vám ukážu, jakým způsobem stříhat videa v CapCutu, jak dát titulky, jakým způsobem udělat efekt ve videích a zároveň jak vystupovat, jak působit, k čemu jsou hashtagy, jak psát popisek, kde jsou háčky na videa a všechny tyhle ty nezbytné věci k tomu, abyste v podstatě mohli růst na sociálních sítích a nedělali vám problém takové základní kroky. A pokud si říkáte, že ještě počkáte, tak doporučuji, dejte odběr tady na mém YouTubeku, kde každý den, musím se 100% věřit tomu, že to tak bude, vám sem přinesu videjko, jakým způsobem jsem natočila reel a na co si dát pozor. A já se budu moc těšit, budu ráda i za komentář tady pod videem, zda se těšíte a zda to se mnou vyzkoušíte. Hashtag Jsem vidět. Jsem vidět. Projekt přímo pro tebe, šitý na míru. Díl první. Pojď si se mnou představit. Jak by to mělo vypadat? Za prvé, toč všechny videa souvisle, pak si je nastříháš, třeba v CapCutu. Vždycky měj myšlenku toho, kdo jsi, co děláš. A může to vypadat například takhle. Moje jméno je Laďka a pomáhám podnikatelkám a floristům růst na sociálních sítích. Pomáhám odstraňovat strach, pomáhám ti budovat tvoji vlastní značku, ne nikoho jiného. Potom vyber třeba 5 krátkých videí, kde si ty, tvoje ruce, tvoje práce a přidej to hezky za sebe. Jak může vypadat celé takové video? Tady ho máš. Moje jméno je Laďka a pomáhám podnikatelkám a floristům růst na sociálních sítích. Pomáhám odstraňovat strach, pomáhám ti budovat tvoji vlastní značku, ne nikoho jiného. Tak co? Zkusíš to se mnou? Natoč takové video a dej hashtag Jsem vidět. Určitě mě označí ve storičku, ať ho vidím a můžu ti dát na video zpětnou vazbu. Moc ráda ti s tím pomůžu. Tak na toto video, který jste právě viděli, a já jsem vás vzala do zákulisí střihu v CapCutu, kde mám vyňatej ten úsek, kdy se představuju a ukazuju, kdo jsem, a za to jsem vám slíbila, že vlastně krátká videa. Našla jsem si v galerii krátká videa, které nějakým způsobem určují, kdo jsem, co dělám a nějakým způsobem tu moji cestu. A já jsem si odstranila zvuk z těchto videí a přidám si do toho nějakou emotivní hudbu. Tady jsou zvuky, tak tady už mám nějaké uložené, tady mám to Epic Emotion, to je super úplně, a teď vám to pustím.
a tady to jenom střihnu. Tak, rozdělím, odstřihnu a tímhletím způsobem mám videjko, které v podstatě je o mně, můžu si tam přidat jakýkoliv text, ale o textu a výzvách k akci zase někdy příště v příštím dílu. Tak jo, těším se na vaše videjka, označujte.